Vítejte u dnešního videa. Být dobrým rodičem rozhodně není jednoduché a bez ohledu na to, kolik chyb vaše maminky a tatínkové udělali, zaslouží si náš respekt a úctu. Ve světě zvířat, kdy se mnohdy bojuje o přežití, se však najdou rodiče, kteří jsou na naše lidské poměry velmi krutí a chladnokrevní. Jako například, že své mládě opustí nebo nechají vyhladovět. Pojďme se tedy podívat na ty nejhorší matky zvířecí říše. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Křeček. Křečci jsou velmi oblíbenými domácími mazlíčky a možná i vy máte křečka doma. Jsou totiž nenároční, klidní, relativně čistotní a umí být i mazlivý a hravý. Ovšem křeččí matky mají i jednu temnou stránku, kdy se čas od času stane, že matka svá novorozená mláďata sežere. To se může stát hned z několika důvodů, jako je například hlad, stres a vyčerpání po porodu, nebo přenos pachu chovatele na mládě. Matka pak může začít vnímat své mládě jako cosi cizího a zabije jej. K ostatním mláďatům je pak ale křeček pozorný a starostlivý. Přesto sežrat své vlastní mládě je hřích, který se jen tak neodpouští. 4. místo. Orel. Představte si, že máte sourozence a začnete se mezi sebou prát. Co asi tak vaše mamka udělá? Samozřejmě vás okřikne a bitvu okamžitě přeruší, ale to není případ orlů. Když orlí matka přivede na svět svá mláďata, do hnízda jim nosí potravu, ale už neřeší, aby všechna mláďata dostala stejnou porci. Ve většině případech přežije jen jedno mládě a zpravidla to silnější, které nepustí ostatní k potravě, nebo je dokonce vystrčí z hnízda ven. To, že se mláďata mezi sebou perou, orlí matka nevnímá. Úmrtnost orlých mláďat je tedy nejvyšší týden po narození a prvního měsíce života se dožije jen poměrně malé množství orlů. 3. místo. Panda velká. Co když vaše maminka koupí dvě čokolády a objedá pouze vašemu dvojčeti a na vás už nezbyde? Navzdory tomu, že panda velká rodí často dvě až tři medvíďata, téměř vždy se stará pouze o jedno z nich a ostatní nechá na pospas přírodě či vyhladovět. Důvodem je nepříliš vydatná bambusová strava, kdy pandí matka nenačerpá dost energie k tvorbě mléka a nedokáže tak všechny svá mláďata dostatečně nasytit. Ve většině případech je tak nucena si vybrat to nejsilnější, které bude krmit, a ostatní prostě začne ignorovat. Potrava mláděte je zhruba po celý první rok složena zejména z matčina mléka a u matky se pak drží do stáří 18 měsíců nebo až do svých 2 let. 2. místo. Tuleň grónský. Matky tuleňů grónských jsou velmi oddané svým mateřským povinnostem a mláďatům dají první poslední, ovšem pouze po dobu prvních 12 dní od narození. Po tuto dobu téměř nepřetržitě kojí. Po tomto období však všechna mláďata opustí a nechá je žít si vlastním životem. V tuto chvíli ale malí tuleni nejsou schopni plavat a po další měsíc a půl leží na ledě a jsou velmi zranitelní. Je to tak velmi drsný start do života, o tom není pochyb. A není také divu, že zhruba 1/3 všech tuleních mláďat zemře v prvním roce života. 1. místo. Kukačka obecná. Nejhorší matkou zvířecí říše je pravděpodobně kukačka obecná, známá především svým hnízdním parazitismem. Je to vlastně jako kdyby vás maminka ještě před narozením přenechala cizí rodině a zapomněla na vás. Kukačka si tak vybírá hnízda ptáků, jejichž vajíčka jsou podobná těm jejím a svých 15 až 20 vajec naklade vždy po jednom do každého cizího hnízda. Pokud cizí pták nic nepozná, na vejcích obsahujících i to jedno kukaččí sedí 12 až 13 dní. Poté se vylíhne kukaččí mládě, které následně vyhází ostatní vejce z hnízda ven a po dalších 21 až 23 dnů se nechá od pěstounů krmit. Následují další 3 týdny přikrmování a pak kukačka hnízdo opouští. 3. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.